Ahoj Freak, zdraví vás Defy u 14. části Let's Play na hru Dosen 4 na herní rozšíření Život ve městě. V minulý části jsme se věnovali médií a chtěla bych se ještě věnovat tu část. Všichni ostatní něco provádějí, kromě teda Jacka, ten se válí v posteli. Oh, already. A trénujeme psaní, musíme udělat toho fakt spoustu s médií. Naučit se úrovně 5. ve vaření, ohodnotit 2 pokrmy nebo nápoje v restauraci a cvičit psaní celkem 3 hodiny, takže já to šoupnu. A doufám, že budou prachy na to, aby jsme se přestěhovali do nějakého mega obr velkého apartmánu. Strašně se těším, ale budeme potřebovat takových 150 čušlí. 150 tisíc čušlí. Dosažena 7. úroveň dovednosti psaní, paráda, pecka, paráda a ještě bude psát. Já jsem mrknu na Jacka. Toho můžeme asi vzbudit, já si myslím, že ho vzbudím. Aby se šel ospršit, aby to tady vytřel, aby šel na toaletu a půjde papiot. Nějaký ty jarní rolky mu dáme, co jsme udělali v minulé části. Tak. 219. Za co? Že by? Jo. Ona dostala 219 za toto. Tak, ohodnotit 2 pokrmy. Tak to jdeme zase dolů. Myslím si, že... Tady tyhovka. Máme otevřený? Jo, máme. Ohodnotit jídlo. Špíz. Špíz! To není zrovna cajk pro vegetariána. No, nedá se nic dělat, prostě to ohodnotí. To jsme si teda vybrali dost. Velmi smutná je. Dost špatně, co se týče gurmánky. Protože jakmile ona je vegetariánka, tak nemůže prostě všechno. Tak, teď půjdeme sem, napíšeme, který tajemství nepotřebujeme, sociální sítě. Vtip s fanoušky a nahrajeme virální video. Já se mrknu, jak na tom ona je. Ona je na tom dost dobře. Já si myslím, že co nejdřív ona povýší prostě. Tak, pak se půjde vysprchovat. A že by se šla najíst. Ne, bude trénovat na kytaru. Budeme cvičit, zpívat písničky. Zpívat písničky, already. Tak, paráda. No a já bych mohla možná ještě naplánovat Joanne a Maddie nějaký nový oblečky. Myslím si, že bychom se na to mohli podívat. Pohodnotila to? Ne. To jsou nějaký párky, tak taží. Jak to, že to nevohodnotila? Že jí z toho zle. No tak to měla napsat, že jí z toho zle. Ono zase to je, tyjo, to není vegetariánský. A Kevin je doma a je strašně ospalý a má nízkou zábavu, ale úplně strašně. Tak rychle, dívat se na televizi. A on usne. Nevím, proč je takhle v prčicích. Tak pojď třeba cvičit. Tak co, ohodnotí to nebo tam neohodnotí? Musí ohodnocovat jenom vegetariánský jídlo? Já si nemyslím, že by musela. Asi jo. Freaks, ty, mě to nejde. Tak to bych chtěla ty nápoje ohodnotit, ty, tak to asi... V restauraci, já jsem debil. Tak pojď domů. Chudinka. Neslyšíme? Neslyšíme kytaru. Ona zpívá dobře. Už. Tak, ty jsi doma, paráda, takže půjdeme tě nahnat k zrcadlu a dáme změnu vzhledu already. Tak, co s tebou, kočko moje malá?
Kočko moje velká. Tak. Třetí. Aha. Já si myslím, že ji necháme tlast ten účes. Myslím si, že jo. Svíkneme si ji celou pěsky pěkně. Tak. A já jsem stáhla nový triko. Myslím si, že by jí mohlo slušet. Tady tohle. I totally love it. Myslím si, že jí dáme červený. Nebo růžový. Nebo takovýhle červený, takový do oranžova, nebo takovýhle. Myslím, že jí dáme to červený a k tomu asi nějaký džíny. Roztrhaný, že by. Nebo že by tyhle roztrhaný. Nebo že by sukni. I don't know. Co tohle? Ne. Jo, myslím si, že tyhle budou fajn. Jak moc to bude roztrhaný. Tohle se mi nelíbí. Tohle je... Ne. Jo, I like it. Tak, teď k tomu nějaký bodky. Fuj. Ne. Tohle se mi líbí, ty jsou hustý. A ještě nějaký náramky. Tak, já si myslím, že pecka paráda... what the fuck is this? Tlastan je hustý, ten se mi líbí. To jsou hodinky a jsou krásný strašně. Tak, a ještě se podíváme na náušnice, že bychom jí dali nějaký jakoby větší. Bych chtěla nějaký jakoby... Jo, přesně takovýhle nějaký. A náhrdelník, podíváme se, jestli nějaký se k tomu bude hodit. Jop, I like it. Tak to je jeden outfit a teď pro ní. Ona má ráda takový... Vlastně to jsem asi na ní neviděla, to jo, ani. Já si rozmnožím tady tenhle. Dáme jí to pryč. Botky jí dáme pryč a mrkneme se třeba nějaký šatečka. Vlastně se mi strašně líbí. Jo, s tou žlutou, to je paráda. Nějaký pěkný boty na podpatku nejlépe. Myslím, že fajn. A ještě jiný šperky jí dáme. Líčení nechám, ale šperky jí dám jiný. Tak, to tak a... Něco do zlata by to chtělo. Co tohle? To ne. Tohle. Already. Já si myslím, že fajn. Klukům ještě se mrknu, jestli bychom nedali něco jiného. Ty máš na sobě sportovní? Ukáž, dáme ti nějaký bílý tričko, bych chtěla na něj. Jos. A nějaký tří čtvrťáky černý. A jiný botky. Nějaký klasický... plátěnky. Nebo tyhle workry. Miluju workry. Sice mu to dělá taky divný nohy, ale... Já mu dám tyhle workry. A ten náhrdelník necháme. A teď ještě pro tebe. Ty jsi takový hubený hrozně. OK. Tak, co to by? Nějakou košili, že by... On je prostě takový strašně zvláštní. Nedokážu určit čím, ale je takový hodně zvláštní kluk. Vůbec nevím, s kým ho spáruji, jestli ho fakt spáruji s Medí, ale jako oni by se k sobě teoreticky jako hodili. Ne. Co tohle? To žlutý triko mu docela sluší. Tohle to už ne. Co něco takovýhle? Ne. Sáčko mu docela sedí. Ne, takovouhle barvu teda ne. Hnědou. Already. A nějaký normální kalhoty. Ne. Jas. S džínama. Co to je za barvu? I don't like it. Jo, šedý a dáme mu... Nějaký pořádný kecky. Tyhle sty se k tomu hodí. Já doufám, že má ponožky. To
asi nemá. A nějaký něco počkat. Nějaký hodinky bychom mu ještě mohli dát. Tak fajn. Fajn. Máme převlečeno. Tak já temit. Já se napiju. No, co si chci pořizovat? Chci si pořizovat nový mikrofon. Neříkám, že tohle stan je špatný. Stál 2,5. Ale mám tady favorita, který ho dostal můj brácha Horic k Vánocům a to je fakt jako pecka. Sice ten mikrofon stojí 5000, ale mně se prostě strašně moc líbí. A teď se přijdu k nějakým trošičku penězům navíc, takže jsem si řekla, že se ho prostě koupím. Strašně se na to těším. A bude to teda velká investice, ale strašně se mi ten mikrofon líbí. Tak, pojď se vzít porci, pojď se vyčurnout a půjdeš spinkat. Tak, paráda, co ty? Ty jsi celá nesvá a chce se ti spíjot? Ne, nechce. Pojď se vysprchovat a pojď se koukat na televizi. Já si myslím, že si to ona zaslouží. Ty spíš, ty běháš. Oh, já jsem teďka byla na kardiologii a musela jsem jezdit na kole při těžký zátěži a myslela jsem, že tam zhebnu. Fakt se mi strašně motala hlava a oni... Zkusíme ještě tu horší úroveň a já říkám, ne, nezkusíme. Jakože jsem fakt nemohla, jako, fakt už jsem nemohla. Telefonek zvoní, jo. Tady je furt ale nalito, jako. I don't get it. Kam šel? On šel vytřít ještě tam, já se splázním. Tak, použít. Uklidíme zkažené jídlo. Jak je na to medii? Už je to trošku lepší. Něco je rozbitý? Jo. Of course. Ještě aby nebylo. Takže zavoláme. Ne! To už tady dlouho nebylo, jako. Tak budem dělat ještě větší randál. Tak pojď. Pojď cvičit. Pojď cvičit, pojď dělat bordel. Oh, lala, ona jenom v podprdě. Tak, a ty si dáš... třeba lumpíu. Jo! Máš smůlu, dámo. Dokud nepřestanete dělat bordel vy, tak ho nepřestaneme dělat my. Nemůžeme se stišit, nemůžeme. Doufám, že nevyšla tady odsaď, já nevím teď, kde bydlí kdo. Máš smůlu, dámo. Máš smůlku. Jdeme tam zabouchat. Já to nemám, tady na tlosty bitvy, jo. Tak, ty by ses mohla jít, tak počkej, pojď ještě tady si zpívat písničky. I like it. Ona je napjatá, chodinka. Fajn, paráda, přestali, ne? Přestali? Ty seš na tom úplně fakt nějak v blbě, hochu. Běž spát a ty pojď, já tě dám do kupy, protože ty fakt seš v hajzlu. Vzít si porci a půjdeš koukat na telku. Nevím, proč on je z té práce takhle jako fakt háj. Moc se omlouvám, máte opravdu, chovali jsme se bezohledně, pokusíme se to trochu slyšet. Díky, že jste si s tím za námi přišli. No, Vogi, to nebylo vůbec kvůli tomu, jako. Tak, pojď, budeš si skillovat vaření. Jestli ví, jak je na... Ach jo. Takže... Dosažena čtvrtá úroveň dovednosti hra na kytaru. Hele, my tě chceme slyšet zpívat. Come on! Fritzl, Fritzl? To znám, tu písničku, já ji znám.
No. Tak pojď, pojď, come on, tebe už musíme prostě dodělat. Ať je ti líp. Dá jsem použít? I don't know. A sprchu. Půjdeš spát, spiot. Ty skilluješ, paráda, pecka, paráda. Už skoro na čtvrtý úrovni. Shop, come on. La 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 la. Ne, nechceme. Tak to jsem přišla úplně na nějakou jinou hudbu, píseň, whatever. Tak, ona prostě nevyskyluje. Já nevím, mám to nějaký rozbitý. Zase se u ní zasekl skillovací. Je tady upír, Vratislav přišel na návštěvu, Ježiši Mara, ne, odejděte, děkujeme, odejděte, my nechceme být vysáti. Nemáš povolený přístup. Freaks, musíme sem dát česnek. Česnek, budeme hledat česnek, počkat, Freaks, jako to nejde jinak. Česnek, hledáme. Česnek, proč se to zrcadlo jmenuje česnek? Já nechci to zrcadlo, já chci prostě klasický česnek. Ne, prostě zrcadlo s česnekem. Česnek, prostě klasický česnek. Dekorace. Ostatní. Máme tady někde česnek. Proč nám nevyhledá? Kademet. Já prostě potřebuju česnek, on tady není. Tak dáme všechny věci. Počkat, možná, že by mohl být v kytkách. A nebo, že by byl úplně ještě jinde. Tady vypadá, že česnek není, možná, že ho přejíždím, protože to dělám strašně rychle. Asi jo, tak možná, že bude tady česnek. Česnek. Ne, prostě zrcadlo napuštěné česnekem. Já nevím, kde mám česnek. V kytkách. Tady není česnek. Freaks, když tak mi napište do popisku pod tohle video, kde najdu česnek, protože já ho prostě potřebuju proti Vladislausovi. Tady jsem ho nikde nenašla. Vohnou tyčinku. To prostě nepotřebujeme. Potřebujeme česnek. Potřebujeme česnek. Kademe. Hledání česneku. 1, 2, 3. Že by to bylo v koníčkách a v dovednostech. To asi těžko, že jo? Prostě ne. Prostě tady česnek není. No tak dobrý. Napište mi když tak do popisku. Pod tohle video do komentáře. Tak. Pecka, paráda, pecka, oni všichni spí, Vladislav se sem nesmí. Nezvoň na nás. We hate you. We really fucking hate you. Jack Harsh půjde do práce. Je nesvůj. Sakra, gademet. Tak, pojď se najíst. Vem si lumpiu. Já nevím, proč tomu prostě, proč to nenazvali jarní rolky. Bylo by to hodně lepší. On se nají, půjde do práce. Proč je nesvůj? Levná postel. No jo, žádnou další si kupovat nebudeme, protože šetříme prachy na další a lepší, nejlepčejší. Půjdeš do práce. A nejlepčejší nějaký apartmánek. Tak, použijem, ona stejně půjde dřív do práce, než já to všechno zvládnu, si myslím. Shrnutí artistických honorářů a už jde do práce, doufám, že se tam nají. Jak je na to medí? Tak, ta půjde na jídlo. Co si dáme? Francouzský toast. Toaletu. A sprchu a půjde skillovat to vaření. Tak, paráda. Ty jsi na tom jak?
Jsi na tom docela dobře. Ještě ti necháme spinkyovat chviličku. Já potřebuju ten česnek. Já se tady fakt bojím, Freaks. Tak, šup. Ty si půjdeš dát. Ne, nejestí to, nejestí to. Nebuď takový lump. My se lumpíjí, ty lumpe. A půjdeš dodělat velkou malbu. Já nevím, jestli můžou přijídla, ale myslím si, že může přijídla. Alice si myslím, že i přijídla malovala. I don't know. Tak, paráda, necháme ho. Aww. To jste moc pěkný na ní. Mně se líbí ona s rozpuštěnýma vlasama. Co je? Čti? Goddammit. Proč neskilluje? Freaks, proč? Proč, proč, proč? Vaření na trojce, no. A co jako, tyjo? Já nevím. Dívat se na film, dívat se, sledovat kanál. Kanál o vaření. Nevím, proč neskilluje. Teď už skilluje. Tak jestli mám tu knížku jakoby málo... Možná, že bych musela koupit tu nejdražší, já nevím, ale přijde mi to divný. 334, ještě na malo něco. Jsi realistickou, whatever. Čím byla povýšená na tvůrkyni kočičích videí. Má, dostala následující bonus. Blickblock s podpisem Hillock 2 s podpisem My Sims Go s podpisem streamovat hraní videoher může natočit tirádu a ozvat se z podniku. OK. Natočit tirádu. A co potřebujeme? Co potřebujeme? Dosáhnout, mít 10 000 fanoušků, čtvrtá úroveň dovednosti charisma. Já si myslím, že by mohla ona jít potrénovat trošičku charisma, procvičovat řečně. Já nevím teda, na kolikátý úrovni to má. Komedie, kytara, malování, pečení na desíce. Ona to charisma má plný. Co dělám? Co dělám? Pojď se najíst, nebo můžeš zkusit vařit. Zkus vařit, zahradní salát. Tak, paráda. Strašně to sluší. Má nějaký taky pěkný oblečíčeček. Oblečíčeček. Uděláme salátek. Ty si rovnou ho vezmi. Jo, ona to ještě... Ne, prosím, ne! Ona si tam dala špínu z uší, fojky! Foj, ne! Again? Festival lásky. Oh, freaks. Na to by mohla jít s Jackem. On je znuděný. Tak pojď, pojď se najíst. A půjdou na festival lásky. Already. Ty si to sto. Krásně. Já nevím, proč má prostě salát v inventáři. Já tomu nerozumím. Teď jsme ho dodělali a on ho prostě má v inventáři. Nebo ona. Proč prostě to takhle je? I don't know. Rychlá sprcha. A co ještě potřebuje skillovat? Tvořit malby prostě potřebuje. Příliš napjatě. Hele, tak se uklidně jako. Obdivovat se. Jak to, že se nemůže uklidnit? Tak ho necháme, ať se vykaká, třeba to bude lepší pak. Tak, Joanne. Půjde ještě na... I don't know. Fujky! Ne se, šup, come on. A půjdete na festival lásky. Hele, stačí. Cestovat s Joanne a už by se fakt mohli rád dokupy. Kde je ten talíř? Kam to zase zmizelo? Já se splásním, fakt. Teď si nejsem jistá, jestli ten festival není zase vedle jejich baráku. Kde je ten festival lásky? Jak já to poznám? Počkat. Zobrazit informace o festivalu. Jsem klikla. Lásky ve městě. Hele, tak já to vycvaknu. A cestovat na festival lásky. S Joanne. A... Jo, asi jo.
se to tak jako vybude. Nevím, kde to je. Freaks. Každopádně tam jedeme. Come on. Come on. Jsme tam? Jsme tam? Jo, jsme tady. To je krása. On je znuděný. Bude se stěžovat na Nunu. Políbí ruce. Miluju festival lásky. Budu vtipkovat o chození spolu. To je so cute. Buena soup. Selfies. Probírat klepy o učinčích sakurového. Změnit flirtování. Oh shit, nějak to nevychází, Freaks. Trénovat souboje? Co pak je někdo upír? Prostě vůbec, jako vůbec jim to spolu jako nejde, Freaks. Nevím, jestli oni dva budou spolu. Pojď si dát sakurový čaj. A ty taky. A půjdeme si vyvěštit. Už prosím tě s ním radši nemluv. Zeptat se na budoucí vztah. Vyžádat si radu vztahového poradce. Dobrý den, já bych potřeba pomoct. On mě balí jeden kluk, ale já ho zrovna nemusím. Nebo teda jako můžu ho, ale prostě nějak to nevychází. Je nám nějaký moc hr, neumí to. Prosím, poraďte mi, God freaking help me! Help me! Edison taky půjde ochutnat nový jídla. Dango třeba. To nám teda fakt poradilo, jako. Důležitý rozhovor. A já bych na ní hodila ty okvětní lístky, že já nevím, co to provede. Důležitý rozhovor. Come on. Tak zkusím na ní hodit ty okvětní lístky. Ono se jí chce čůrat, pane bože, to jste prostě v prčicích celkově. Kde máme ten? Tady. Už koupelnu. Běž domů. A ty? Já nevím, co by měl dělat. Tančit. Může tančit? Jo. Fajné. Svojené dovednost tanec. Paráda, pecka, paráda. Ona taky půjde tančit. Jo, mohli by tam tancovat přeci jenom společně, že? Jo, rozjeďte to! Tančete společně, come on! Tak pojď, vyměň si číslo s ním. Please! Dej mu číslo! Come on! Jo, vyměnili si číslo. Pozvat ke společnému pozorování hvězd. Come on! Yes! Yeah, já se vyfotím. Nevyfotím. Víte co, jeďte domů, tohle jste příšerný, já prostě nevím, co si dělal, on dělat, jako. Nicméně, já se tady s váma, Freaks, rozloučím, doufám, že tohle část asi byla trošičku delší, než jste zvyklí. Nicméně, doufám, že se vám líbila, jestli jo, tak mi dejte palce nahoru, prosím. Příště zase ahoj, mějte se úžasně, skvěle, krásně, hrajte ty simíky, jako vždycky vám to říkám, hrajte je prostě.
A jaj, příště zase ahoj Freaks, ahoj.